Čau lidi! Víte, na tomhletom světě existuje mnoho druhů umění. Někdo rád skládá hudbu, někdo rád kreslí obrazy, někdo rád píše povídky a někdo rád točí videa na YouTube. Ale víte, co je taky hodně zajímavý umění? Umřít. Teď konkrétně budu mluvit o sebevraždách a ne, nedělám si srandu, protože takový skákání z nuseláku nebo podřezávání se jako puberťačky, ne, to není moc originální. No a proto jsem si pro vás do tohletoho videa připravil best 5 nejzajímavějších sebevražd, který se kdy staly. Ale ještě než začnu, ano, jsem si vědomý 144. paragrafu trestního zákoníku. Takže pokud byste náhodou chtěli tohleto video brát jako návod, nebo brát si z něho příklad, tak ho okamžitě vypněte a nikdy ho nezapínejte. Nikdy. A vlastně nikdy nezapínejte ani žádný moje další video, protože moje videa opravdu není něco, z čeho byste si měli brát příklad. No nic, jdeme na první sebevraždu. To zní děsně. Co si budeme povídat? Lidi se dostanou občas do pěkně prekérních situací. Projdou si rozchodem, na to přijdou o práci a potom přijdou i o dceru. Teda ne, že by umřela, jenom prostě oni přijdou. Jo, taková situace dokáže naštvat. Dokonce tahleta situace jednoho 58letého německého občana donutila k sebevraždě. No a tenhle ten člověk se rozhodl jednat. Nasedl na svůj bicykl a uháněl 100 km za svoje bydliště, konkrétně do nějakých lesů poblíž vesničky Šlarpe, vyšplhal na posed a začal si psát deník. Milý deníčku, rozhodl jsem se podstoupit hashtag umři hlady challenge. Chtěl bych nominovat dále Hanze, France a Helmuta. No a teprve až po 24 dnech napsal svůj poslední záznam. Den 24. challenge zřejmě nesplním. Deník dejte mé dceři. Ne, já tohletoho člověka fakt nechápu. Jak v 58 letech mohl ujet 100 km na kole? Magor ten člověk, magor! Julien Offray de la Mettrie. Nemohl mít horší jméno. Byl v minulosti francouzský lékař a filozof. No a tenhle ten Julien měl přesně opačný problém. U něho si myslím, že svůj odchod úplně neplánoval. No a po pár letech od jeho narození, no když už zkrátka byl starší a už něco dokázal, tak se konala oslava na jeho počest. No a tenhle ten Julien chtěl asi fréři před svýma kamarádama a zapůsobit na ženský. V té době se působilo celkem zajímavým způsobem. No a tak žral. Až dožral. Svůj žaludek si předspal natolik, že se mu tam objevila nějaká nemoc, na kterou potom umřel. Julienne, doufám, že v nebi vyžíráš všechny hostiny. Zeus z tebe musí mít děsnou radost. Hans Steininger. Není podstatný, kdo to byl, co dělal nebo proč to dělal. Tenhle ten člověk se zapsal do historie totiž úplně jinou věcí. A to, že měl dlouhej vous. Hodně dlouhej vous. Konkrétně dílka jeho vousů byla 1,4 metrů. No, trpaslíci ze Středozemě, máte se co snažit. No, já vlastně nemám co říkat. No a tenhle ten člověk umřel právě na to, že měl dlouhý vousy. Teda nebylo to jen tak z ničeho nic. Jednoho dne v místě jeho bydliště vypukl požár. No a Hans se samozřejmě vydal jako správný splašený člověk na útěk. Po cestě stoupil na svoje vousy, zakopl, spadl a zlomil si vás. To dokáže naštvat. Takže chlapi, rada pro vás, holte se, ať neumřete. No a vy ženy, holte se, ať nezakopnete o svoje chlupy v podpaží nebo někde jinde. Blh. Možná některým z vás říká něco jméno Christina Čabbak. Nebo možná ne. Každopádně, pokud byste začali tohleto jméno googlovat, tak byste zjistili, že to byla hlasatelka zpráv. Takže něco jako naše Lucka Borhiová. No a Christine spáchala hodně zajímavou sebevraždu, kterou vidělo hodně lidí. No, vypadalo to nějak takhle. A nyní, milí televizní diváci, pokračujeme na kanále 40 obvyklým politickým zpravodajstvím plným krve a násilí, kdy poprvé v životě uvidíte v živých barvách pokus o sebevraždu. Hezky se bavte! A neměla teď náhodou přijít ta reportáž o 6 štěňátcích na Valašsku? Se nedá pracovat! Končím!
No a je tu první místo. No a první místo si zaslouží ten, jest je pohřben v bílé hrobce na půdě školy Čar a kouzel v Bradavicích. Jelikož nejsem svině a nechci v tomhletom videu říkat nějaký spoilery, tak si myslím, že všichni víte, o kom mluvím. Ten člověk má spoustu fanoušků a spousta lidí ho milovala. Hodně se dá polemizovat o tom, jestli se jedná o sebevraždu, ale podle definice na Wikipedii ano. Takže tohle bylo první místo. No a blížíme se ke konci. Dolů do komentářů mi napište, jaký je podle vás ten nejzajímavější způsob sebevraždy. Jo, můžete upustit úzdu fantazie. Doufám, že to nebudete psát z vlastních zkušeností. Každopádně ještě jednou chci zopakovat, neberte tohleto video jako nějaký návod. A myslete taky na paragraf 144 trestního zákoníku a myslete na mě. Prosím. Každopádně díky za shlídnutí, mějte se a doufám, že už brzy u nějakého dalšího videa se opět na vás budu moc těšit. Čau.